Bo považte se vyklipovat moje smrti, tyjo. Já mám akorát... Píče, já jsem se tak lek, ty vole. Nikoho nevidím. Kámo, já jsem se tak lek. Jak se kupuju RPčka? Ty vole, ježišmarja, účet? Ne. Přebot na Japonsko, ne? Ne! Či, tady, jo, zakoupit RPA. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Počkat, tak co? Tak co se teď stalo zase? No. Je to tak, když se hlásíte na školu, hlásí se tam 1000 lidí. Vy skončíte třetí a řeknu vám, že beru akorát 2. Když já tvrdím, že to je fejkový... Fajn. První pokus. OK. Je trochu náročný, jako začínat s takovouhle misí dneska, ale my si poradíme. Oh my god, tyhle. Yeah, tak a teďko tady vykuchám toho komunistu. Dobrá práce. Můžeme pokračovat. Už. No, že bych to tady... Ne! Ne! Kámo, dost klap, já jsem se zase překlik. Prostě šachy jsou tak debilní hra. Jak do prdele můžu udělat mis šach? Teda mis tak v šachu. To fakt není možný, ale prostě jako. Tohle to byla zase play, jako fakt. 2 seconds later. Ne! Ne! Ježiš! Do prdele, proč? Je to tak, že to je, jsem homosexuál. Tak mě by bylo taky jedno, kdyby mě při apokalypse hulila lesba. Klikně 2. Cože? Cože? Jako, není to teda asi úplně tematický k Vietkongu, jo, ale teda... Já jsem taky tohleto jako jednou zažil, bylo to fakt strašný, jo. Takže, spíš ne. Já! Tohle mi opravdu moc zábavný nepřipadá. Jsi Cloudův stream v kostce, ty vole. Ježiš, tak tohle bylo super, ty vole. Cloud, máš flashbacky z války? Tak hele, čuráci. Přestan si se mi dělat, ty vole, boomer jako blázen. Zas tak starý nejsem. No a zaplatili? Pecka no. Tak, ať nám řekne, jak bez jakého čísla byla, ale není to naše no. Vůbec nechápu, jakože někdo objednal sem pizzu, zdáme jídlo. Tak to pojď zahrát za mě no. No. Proč? Nejdu přes most a beru... Do hajzlu. Vítám vás u svého alternativního gameplaye Vietkongu, kde se snažíme dohrát celou hru bez použití jediného objektivu, který v této hře je. Da. Já musím být agresivní, no prostě. Moje NPCs tak začíná být horší než já, jo. To bylo pro popavení chatu, jo. Kdo to klipne, dostane ban. A jdeme dál prostě, pojďme se zahrát na písmenka. Já jsem A, já jsem B, já jsem C a tady moje máma je písmeno D. Je to tak, přátelé. A v dalším díle si půjdeme další písmenka, ty vlada. Ne! Ne! Doufám, že se to povede. Zpátky se vracet nechci. Taky doufám. Klid, Klaude, klid. Nic neříkej, jinak to bude zase ve vole, ty vole. Klid, všechno je podle plánu. Ne, co to dělá? Má můj ultimátku do píči, proč pomoc ne, do hejzlu, ne.
píčete. Tam mi neříkejte ani ve srandě, že F6 je autoload. Normálně lidi, kteří objíždějí auta klíčema, ulamují zrcátka a rozbíjejí prostě okna, tak by měli dostat normálně ten stejný trest, co vrazi prostě. Fakt normálně bych ty lidi prostě zavřel na 20 let někam a jenom bych jim rval do prdele ty kamery. Kámo, toto mi mají uložte, ty vole. Počet tvojich smrtí aktuálně překonal počet tvojich vypadnutých vlasov. Jen, je to neuvěřitelné, ale v tvojom případ jsme to očekávali. Gratulujem k tvojmu úspěchu. To se prvně mají úplně. No a proč třeba nehraješ ty mýho supporta, když tady já se tady snažím climbit prostě? Stejně nic neděláš. No jaký máš elo? Ty máš platinu? A proč se mnou nehraješ na botu? Počkej, my spolu bydlíme 5 let a já to zjišťuju teďko? To pořád pokračuje, ten... ty titulky ještě. Nefunguje to. Nějaká ta stečna tady hůká jak siréna, ty jo. To byla opice. Aha. Bacha na pasti, dobře. Děkuju za informace. Zatím tam nikdo neleste. No, no. Nope. Co se to stalo prostě? Semi granát! Aha, skvělý. A jsme v háji. Kámo, můj aim je fakt legendární. To je drsný Cloud, že ve svém věku ještě žereš svoje holuby z nosu a pravděpodobně to děláš podvědomně, protože to děláš normálně na kameru 7. Boru se to do prdele, prosím tě, ty vole. Ty vole, to se nedá dodževat tohle to prostě. A než se to těž pohonu, jakoby s tím džinem, tak to fakt trvá rok, jako jo. A zkusím zachránit tu věž teda, ale... ty vole, pěkně mě jsem dala. Klip, jak jsi s Olafem zabil draka, viděl jsem asi 3, tak jsi vždycky zdechnul a flashnul si u toho ještě, tak já zabiju. Prosím, ať nemám další klip na Instagram. Ty vole, to snad ne, já fakt nezabiju. Ach jo. Ty vole, to se děláš prostě prdel ze mě, jako fakt jo. Píči. Ale co to, tak to jakoby nebylo úplně jasný tohleto. Jo, mi volali z NVIDIA teďko. A prej nemám šířit sračky, že prej žádný plesnivý remake Vietkongu neplánuju prostě. Že to takový píčo nemají čas. Jsem nejlepší hráč Vietkongu na Twitchi. Kámo, tak tohle bude zase akce. Hello there. Ježiš krokre, do píči! Počkej, on ten na tom botu proti tobě má 13 lidí, až si srandu. Do ty... Cloude. Ka... Gamery, hrajeme tu samou hru, prosím tě. Kolikrát to mám ještě jakoby třeba říct, ty vole? Nejdřív půlku hry si myslíš, že hraju, ty vole, lísenaha. Pak teďko zjistíš najednou, že máme prohraný bot, ty vole. No ale jak? Na chvilku zjistíš, že třeba ty vole, prostě hrajeme lolko tady, ty jo. Poslouchej. Cloude, je rozdíl, mít prohraný bot a dojebanej bot. Kámo, nevěřím tomu. Dokázali jsme to. To, kámo, do píč. Skurvená, zasraná, on to má je fakt přeskočil. Kámo, to je taková krysa, ten týpek. Patří mě. Ahoj, Cloude. Chci si dát cíl, že budu dávat rezuby, dokud ti nevypadají všechny vlasy, doufám, že stihnu aspoň rok subů. Bože, to je takový čurák. Kudy jsi seš fakt čurák, ale bylo to vtipný, actually. Jako kápe, kdybych se chtěl zahrát s nějakým negativním čurákem, napíšu Babesovi, jo. Tohle je asi jiný YouTube kanál, že jo. Takže, chápu to správně, že tenhle ten týpek je dead.